Leden dle očekávání přinesl další výrazný vzestup nezaměstnanosti dle statistik úřadu práce. Na vině recese české ekonomiky, která likviduje pracovní místa především ve stavebnictví a v průmyslu. Nezaměstnanost se v lednu 2013 dostala na nejvyšší úroveň od vzniku České republiky. Zvýšila se na 8%. Proti loňskému prosinci tak byla o 6 desetin procentního bodu vyšší. Bez práce bylo v lednu přes 500 000 lidí v celé České republice. Kopřivnice eviduje 2181 uchazečů o práci. Od ledna nově hledá práci 331 lidí. Počet volných pracovních míst stagnuje. Momentálně je jich k dispozici 231. O jedno pracovní místo na Novojičínsku se uchází téměř 38 lidí. Podíl nezaměstnaných na Kopřivnicku činí 7,31%. Jde o novou metodiku ministerstva, která nahradila dřívější ukazatel. Pokud bychom zůstali u starého způsobu, přesáhla by míra nezaměstnanosti 10%. Pracovní nabídky jsou stále stejné. Na Novojičínsku firmy hledají především svářeče, seřizovatele, operátory, číšníky, servírky, obchodní zástupce, finanční poradce, farmaceuty, pracovníky ostrahy nebo kuchaře.